Společnost Swimmer byla založena v roce 2008 v Toruni. Zde funguje až dodnes. Swimmer je polský výrobce polyetylenových nádrží. Výrobní závod má rozlohu 22 000 metrů čtverečních, z toho 3 000 metrů čtverečních jsou prostory výrobních hal, skladů a kanceláří. Zaměstnáváme více než 150 zaměstnanců. Klíčem k našemu úspěchu jsou investice, neustálý vývoj a především skvělý a odhodlaný tým. Díky mnoha školením a tréninkům neustále zlepšujeme naše kompetence. Převahou společnosti Swimmer nad konkurencí je dobrý kontakt se zákazníkem, rychlá a profesionální obsluha, jakož i komplexní realizace objednávek a investic klientů. Naše výrobky jsou perfektní nejen v zemědělském průmyslu, ale i ve stavebnictví, dopravě, armádě a v komunálních službách. Společnost Swimmer se zabývá také výrobou elektronických systémů, používaných v měřících a distribučních systémech. Vysoko kvalifikovaný tým konstruktérů a inženýrů uvádí na trh moderní a inovativní řešení, jakým může být Lipremos, systém pro přesné měření hladiny kapaliny. Swimmer je předním výrobcem nádrží pro skladování kapalných paliv, vody a jiných chemických látek. Naše výrobky se vyznačují vysokou trvanlivostí a pečlivou finální úpravou. Máme největší sortiment zásobníků motorové nafty v Evropě, díky kterým jsme schopni uspokojit potřeby nejnáročnějších zákazníků. Počet našich klientů neustále roste, dosahujeme již do více než 26 zemí z celého světa. Swimmer je moderním a profesionálním výrobcem. Vysokou kvalitu našich výrobků potvrzují testy prováděné nezávislými výzkumnými ústavy. Swimmer nádrže jsou prezentovány na veletrzích a průmyslových výstavách, kde získáváme četná ocenění a vyznamenání. Od samého počátku existence společnosti zdůrazňujeme, že naše nádrže pocházejí z Toruně, o to více jsme hrdí na to, že jsme obdrželi značku kvality Made in Toruń. Swimmer se aktivně podílí na životě místní komunity, podporuje mimo jiné toruňskou plochou dráhu, hokejový tým a plavecké školy. Jsme hlavním partnerem mistrovství světa v požárním sportu, které se konalo v Toruni. Po 10 letech je společnost Swimmer značkou, která zaručuje nejvyšší kvalitu a nádrže z Toruně jsou známé nejen v Polsku, ale i ve světě.